Dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte mi, abych nejdřív poděkoval organizátorům, že mě pozvali na toto vaše velmi početně navštívené setkání a dali mi prostor říct si také pár slov k dnešnímu tématu. Kdybychom se sešli před rokem, v pátek v 6 hodin večer a teoretizovali o migraci, tak by to, myslím, bylo velmi bizarní setkání a velmi bizarní trávení volného času. Bohužel letos to vůbec tak nevypadá a to, že tady vás sedí a poslouchá tolik, ukazuje, že toto téma je skutečně pro dnešní dobu zásadní a závažné a to, co se rozběhlo na konci léta a co se jako valící se a nabalující se sněhová koule na Evropu valí každým dnem stále více, se ukazuje jako největší hrozba, které náš kontinent čelí od druhé světové války. Je s podivem, že v naší společnosti se k tomuto tématu diskuse vede velmi iracionálně. Na jedné straně jsou zde ti epigoni, následovníci toho přístupu, který dominuje v západoevropském mainstreamu a který nám říká, že otázka migrační krize a přístupu k ní je otázka lásky k bližnímu, že je to otázka soucitu, že je to otázka mezilidské solidarity a že vlastně je naší lidskou a všelidskou povinností přijmout každého, kdo do Evropy zamíří, udělat všechno pro to, aby se na náš kontinent dostal bez překážek a bez problémů a podělit se s ním o všechno, co máme. To říkají aktivisté, ale to říkají i vedoucí politické figury dnešní Evropské unie. A já vždycky, když slyším politiky, jak někoho přesvědčují o tom, že do nich jakoby sestoupil Ježíš Kristus a že jediný motiv jejich jednání, chování a politických akcí není národní zájem, není ekonomický, biznisový zájem důležitých skupin jejich zemí, není to, co hýbalo politikou vždy po staletí a po tisíciletí, ale že je to čirý altruismus, tak vždycky zpozorním a jsem přesvědčen, že každý, kdo se na to dívá, musí s podezřením sledovat tyto manévry a tušit, že zatím vším bude nějaké čertovo kopítko, protože tak se světová politika nikdy neprovozovala a věřte mi, neprovozuje se s těmito motivacemi ani nyní, přestože nám budou říkat vždy stále něco jiného. Druhý iracionální přístup, který se u nás rozvíjí, je islamofobie a boj proti islámu. Já se domnívám, že proti jednomu ze světových náboženství bojovat nelze, že to nemá smysl. Islám tady stojí, tady existuje 14 století, má 2,5 miliardy vyznavačů, je centrem, základem jedné ze velkých světových kultur s jejich hlubokou tradicí a tak dále. Prostě na tom, že lidé v dalekých zemích vyznávají, není nic špatného, respektujme jejich tradice, jejich zvyky, jejich víru. Jediné, co by mělo platit, je, že bychom měli je nechat, aby si vyznávali svoji víru u sebe doma. A u nás bychom měli požadovat, aby platili naše tradice. Ale to není problém islámu a to není ani problém těch běženců nebo migrantů. To je především problém náš. Proto mě dovolte, abych
k té problematice imigrace řekl několik konkrétních tezí. Já nechci o tom příliš teoretizovat, protože si myslím, že ten problém je velmi konkrétní a velmi praktický. Zaprvé chci říci, že současná migrační krize je jiný fenomén než běžná migrace, o které rádi teoreticky hovoříme. Migrace jako taková je přirozený jev, existovala vždy v lidské společnosti a vždy do center světového ekonomického, politického vývoje směřovali lidé z dalekých zemí za obchodem, za prací. Ta gravitační síla toho ekonomického, politického centra vždy přitahovala lidi z velkých dálek. A taková individuální, přirozená imigrace je jev přirozený a myslím, že platí, souhlasím s mnoha tezemi a mnoha soudy svého předřečníka. Ale o této migraci já hovořit nechci. Já chci hovořit o tom, co zažíváme dnes, a to se domnívám, že je fenomén zcela jiný. My jsme dnes konfrontováni s masovou migrací a to je jev, který je svou povahou, svým obsahem, svými příčinami a svými důsledky zcela jiný než individuální pohyb jednotlivců směřujících, hledajících své štěstí někde za hranicemi svého domova. Masová migrace je fenomén, který má zcela odlišnou povahu a nemůžou pro něj platit přístupy, které uplatňujeme vůči migrujícím jednotlivcům. A to je právě problém, který dělá, myslím, v pochopení toho, co se dneska děje, největší problémy. Všichni nám říkají, to jsou trpící lidé, kteří si zachraňují život, kteří utíkají před hrůzami války a poslechněte si ty jejich individuální příběhy. Pokud se to týká jednotlivců, desítek, stovek lidí směřujících kamsi, je to možné. Ve chvíli, kdy se dávají do pohybu celé národy, kdy hranice překračují denně 10 000, hrozí 100 000, na cestě jsou miliony lidí, tak v té chvíli individuální příběhy, individuální utrpení těch jednotlivých lidí nehrají žádnou roli. Ta masa, která přichází, hrozí, že změní povahu toho, ten charakter vůbec toho území, na které přichází. Čili ta otázka, kterou nastolil předřečník, že omezování takové migrace je vlastně omezováním svobody. Omezování migrace je omezování svobody určitě ano, v tom běžném přirozeném případě, ale v té situaci, kde se tady nacházíme, tak to, myslím, je případ zcela jiný. Já bych to řekl asi tak. Vůči lidem, kteří přicházejí, se hovoří o nich jako o žadatelích o azyl, o azylantech a Evropa se snaží přistupovat k této vlně přicházející z pohledu azylové problematiky. Ale co to je azyl? Azyl je poskytnutí ochrany, přístřeší, útočiště člověku, který prchá před válečnými nebo před přírodními katastrofami, který prchá před politickým pronásledováním. Ale řekli bychom asi, je to pomoc člověku v tísni. Ale my nejsme schopni stejný způsob ochrany, přístřeší, útočiště poskytnout celým národům v tísni. A to je situace, se kterou jsme dnes konfrontováni.
Představte si, kdyby platilo to, co říkají evropští politici, že teď se neohlížejme na nic, jsou tady trpící lidi a my jsme povinni si je přijímat, brát je, pouštět je do Evropy bez ohledu na to, co se děje a co se stane s námi, s našimi zeměmi a s jejich budoucností. Představme si takový případ, že by s touto logikou pracovali i předchůdci těchto evropských vůdců. Jedna z největších tragédií v dějinách lidstva nepochybně byla čínská kulturní revoluce, když padly za oběť miliony lidí srovnatelné s oběťmi světových válek. Představme si, že by tímto způsobem přistoupili západní politici k této historické katastrofě a řekli, brána Spojených států je otevřena všem lidem, kteří z toho pekla kulturní revoluce v Číně chtějí odejít za svobodou do Spojených států. Kdyby toto udělali, Spojené státy dnes neexistují. O tom nikdo nepochybuje, počty Číňanů a počty Američanů jsou příliš jasné a příliš výmluvné na to, abychom si dovedli představit, jak by asi vypadaly počínštěné Spojené státy americké. Totéž platí dnes pro Evropu. Druhou tezí, kterou chci zmínit, je, že příčina té současné migrační krize leží především v Evropě a měli bychom ji hledat v Evropě, v evropské politice a v evropských strukturách, jak dneska fungují. Neunášejme se studováním Koránu a hledáním, bojováním s islámským státem a to všechno. To jsou důležité faktory, které to všechno ještě dále komplikují, ale ta vlastní příčina leží tady u nás. Leží v evropském sociálním státě, který tady funguje už řadu desetiletí jako magnet přitahující migraci. Dříve ta migrace v 60., 70., 80. letech ještě byla motivována ekonomicky, byla motivována poptávkou ještě tehdy prosperující Evropy, poválečnou obnovou, hospodářským zázrakem Německa, Itálie, dalších zemí. Nic takového dneska už neplatí, ekonomická motivace v Evropě neexistuje, ale zdá se, že přesto poptávka po imigraci v Evropě existuje, a to sice poptávka politická a poptávka ideologická. A o tom bych se chtěl zmínit dále, protože je pozoruhodné, že od toho počátku, od toho, jak se před několika měsíci ta migrační krize vytvořila, tak od té chvíle se současně jedná o velmi ostrý ideový střet, který jde napříč Evropou. Ale přitom ten střet výrazně překresluje to tradiční pravolevé schéma, jak jsme si na něj zvykli. Je faktem, že velmi významná a vlivná část té evropské elity mainstreamové imigraci do Evropy vítá, považuje ji za něco velmi prospěšného, potřebného a z těch praktických kroků evropské politiky můžeme vidět, že nedělá nic významného proto, aby byl tento příliv zastaven, tudíž, že tuto imigrační vlnu vítá. A je pozoruhodné, že v tomto ohledu není mezi evropskými zelenými a lidskoprávními aktivisty, socialisty a kancléřkou Merkelovou žádný podstatný rozdíl.
musíme si klást otázku, jaká je motivace, co je toho příčinou. Evropské elity, které mají v rukou kormidla vlády, jednají zdánlivě naprosto nepochopitelně. Já jsem v jednom svém novinovém článku položil si řadu otázek a pokusil jsem si na ně odpovědět. Pan Pehe mě nařknul ze šíření konspiračních teorií a on dal jediné alternativní vysvětlení, že jsou to všechno blázni a hlupáci. Což si myslím, že je alternativa tedy ještě horší a já jí absolutně nevěřím. Já myslím, že to všechno má hlubokou logiku a konec konců den po dni můžeme slyšet, jak se tyto hlasy ozývají stále otevřeněji. Myslím, že zrovna včera pan Gabriel, německý vicekancléř a předseda německé SPD, řekl, že by ti migranti měli být přímo dováženi do Evropy orgány EU na náklady a transportními prostředky Evropské unie, aby nedocházelo k těm problémům a utrpení těch lidí. Čili je to jasné, prostě tyto síly, tato evropská levice považuje změnu charakteru evropských společností za něco, kterou takto masová migrace nepochybně přinese a přinést musí, za něco pozitivního. Německý prezident před několika měsíci řekl, že Německo už nemá být vnímáno jako země bílých německy mluvících křesťanů, že je třeba se na Německo dívat a vytvořit Německo jako daleko barevnější, homogenější entitu. Čili toto všechno zdá se dává tušit, že v pozadí tohoto pohybu, který jsem dalek toho, abych jej vykládal jako nějakou konspiraci, ale v pozadí to nepochybně je využíván těmito evropskými politickými silami jako nástroj změny Evropy k něčemu jinému, k vytvoření nové Evropy, k vytvoření nového člověka evropského, k přetvoření současných evropských národů do nějakého si jiného celku, do nějakého jiného amalgámu, který zřejmě bude ty plány evropských konstruktivistů splňovat lépe než současné fragmentované evropské národy, které nejeví příliš ochoty a nadšení se mísit, šířit a spojovat. V médiích často můžeme slyšet příběhy o tom, jak celý tento transfer je organizován, řízen podsvětím, mafií, pašeráky a tak dále. Ale když si uvědomíte, co to je transfer 500 000 lidí nebo více než 500 000 lidí na vzdálenost 2500 kilometrů přes hranice 8 států, tak každý, kdo něco organizoval, zařizoval, byl za něco zodpovědný, ví, že je to tak nesmírný logistický úkol, že je nemožné tvrdit a myslet si a věřit tomu, že je možné takovýto transfer organizovat ilegálně, bez součinnosti vládních orgánů těch zemí, kterými ta vlna prochází, ten proud prochází. A tudíž
jenom to potvrzuje tu tezi, že máme co dočinění s organizovaným transferem 100 000 lidí z Blízkého východu do Evropy. Je také zajímavé při tom, jak je celý tento fenomén v Evropě traktován, jak je pojednáván, že na něj absolutně neplatí všechny ty klíčové mantry, kterými se Evropská unie v jiných agendách prezentuje. Princip udržitelnosti je zcela opomenut. Nikoho nezajímá, kolik těch lidí je schopna Evropa, ty jednotlivé státy zvládnout. Nikdo se nesnaží tomu dávat nějaké hranice. Vzpomeňme na princip předběžné opatrnosti, se kterým všichni evropští byrokraté utloukají jakoukoliv odvážnější iniciativu a pod jejíž záminkou ten déšť příkazů a zákazů permanentně prší v jakékoliv oblasti. Tady se spouští obrovský sociální experiment, vrhají se 100 000 miliony lidí, kteří absolutně nemají tušení, kam přicházejí, nevědí nic, nejsou připraveni na cokoliv, do zcela stejně nepřipraveného a spíše vystrašeného či dokonce nepřátelského prostředí. To je jednoznačné, že takovýto sociální experiment může mít výsledky pouze negativní. Bez ohledu na to, jestli přicházejí muslimové nebo nemuslimové, i kdyby to byly 100 000 křesťanů, ovšem z jiné části světa, které by někdo usadil v takto krátkých časových momentech do zcela nepřipraveného prostředí, setkal by se nepochybně s rychle vznikajícími antagonismy, s neporozuměním, nepochopením, obrovskými koexistenčními problémy, nemluvě o nějaké integraci, asimilaci a tak dále. To všechno je zcela něco jiného. A my jsme ale v situaci, kdy sem přicházejí nikoliv lidé ze stejného civilizačního okruhu, ale přicházejí muslimové, lidé se zcela jinými tradicemi, se zcela jinými hodnotami, se zcela jinými představami o svém životě. A oni sem nepřicházejí proto, že se rozhodli stát se Němci, Švédy nebo Čechy nebo Poláky. Oni sem přicházejí, aby dále žili jako ti Afgánci, jako ti Syřané, jako ti Somálci, akorát v bezpečí a asi v lepších materiálních podmínkách. O tom, jak se tady žije, jaké jsou ty hodnoty, jaké jsou ty principy, o tom nemají ani tušení. Oni jsou a budou těmi největšími obětmi tohoto experimentu. To, o čem mluvil můj předřečník, jaký imigrace může mít všestranně pozitivní vývoj, to platí, když řekneme ceteris paribus, že se bavíme o jedné společnosti, jedné kultuře, jedné hodnotové oblasti a tak dále. Jestli ti lidé jsou takto odlišní, potom samozřejmě i se mění i ten charakter té společnosti nebo vůbec možnost jejich existence v té společnosti. A představme si, jak to asi reálně může dopadnout, pokud do nějakého nepřipraveného prostředí je vrženo 100 000, 200 000 nebo milion lidí ze zcela jiného světa, no tak logicky budou tlačeni tou novotou té nové existence k sobě dohromady. Budou vznikat
geta, budou vznikat paralelní společnosti, bude vznikat distanc mezi těmito novými imigranty a tou původní populací. A jak jsme se přesvědčili, multikulturalismus nefunguje dobře, funguje tak, kdy v těch případech, nebo ty lidé z rozdílných kultur můžou vedle sebe spořádaně a mírumilovně žít, pokud ty počty nepřekročí nějakou kritickou hranici. A často se uvádí řada příkladů, například emigrace do Spojených států nebo emigrace posrpnová tady po Evropě a tak dále. Já myslím, že to nejsou vhodné příklady, ale kolega Mach tady na počátku zmínil Izrael, Blízký východ. Pane doktore, myslím, že... už 5 minut přesahujete, tak prosím o... Ano, končím. Já bych zmínil ten příklad Izraele, že to je právě jeden z těch dobrých příkladů toho, jak náročné je sladit masový příliv imigrace do nějakého velmi nepřipraveného regionu. Tam přistěhovalectví milionů Židů na Blízký východ nevyústilo v harmonické soužití národů a vzájemné obohacování se, ale jsme svědky trvalých konfliktů a řady válek. Takže ta situace, myslím, je velmi složitá, velmi dramatická. Jsem přesvědčen, že argumenty demografické, argumenty nedostatku pracovních sil nemohou obstát, že to není v současné Evropě pravda. Takže dovolte mi zakončit tím, že považuji současnou politiku Evropské unie a evropské elity za neudržitelnou. Dříve nebo později ta sněhová koule, ta vlna bude muset být zastavena, nebo Evropu zničí. A jakým způsobem to chtějí současní evropští vůdci docílit, si tedy představit nedovedu, pokud nezačnou něco dělat hned. Děkuji vám za pozornost.